Svodka událostí o zjištěných případech za dobu od 00 do 24 hodin na území obvodní správy SMB Praha. Věc loupežné přepadení v Komárově, okres Beroun. Vyhlašují celostátní bezpečnost? Kde říkáte? Na veterinární stanici? Co vám tam vzali, prosím vás? No, já tam pošlu službu. Cože, říkáte Ciankali? Asi šli po drogách nebo po něčem, z čeho by se dali vyrobit. Veťáci. Vypadá to takhle, navíc v tom jedím. Jsi někdy dělal nějakého narkomana? Jednou. Špatná práce? Ta nejhorší. Pan Lico, doktor Vyhoral, vedoucí laboratoře. Pekař. Jaroník. Nejdřív necháme pracovat našeho technika. Jak se sem dostali? Žebříkem ze zahrady. Oni si přinesli žebřík? Ne, ten je tam od jak živa. Jo tak, to jistě ocenili. Už máte přehled o tom, co všechno odnesli. Už to máme pohromadě. Tak kromě malé kalkulačky a tranzistorového rádia to byly samé omamné látky. Morfin, dipidolor, alteazin. Mimo to na 200 injekčních stříkaček na jedno použití. Kolem 100 jehel na jedno použití, včetně kovových. A nakonec i dvě prudce jedovaté látky. A to 200 gramů kyanidu draselného a 100 gramů chloridu rtutnatého. Verze? Verze 3. První, že se vloupání dopustil náhodný pachatel.
Druhá, že se vloupání dopustila osoba z řad narkomanů. A třetí, že vloupání bylo fingováno, aby se zakryly schodky v evidenci omamných prostředků a jedů. Má ještě někdo nějakou další? A co ty jedy? To je vlastně čtvrtá verze, respektive úvaha, že to chce někdo použít proti jednotlivci a nebo dokonce proti celé skupině obyvatelstva. Takže žádáme o pomoc městskou správu a taky pracovníky státní bezpečnosti. Jaký je plán práce? Pracovat na všech verzích současně. Musíme se spojit se zdravotníkama a zároveň prověřit všechny seznamy narkomanů, a to v celý Praze. Vycházíme z toho, že to feťácký zboží musí nutně dát někdo na trh a my přitom na něj nutně musíme narazit. A to znamená udělat velkou nárazovou akci už v prvních 24 hodinách. Thank you.
Co pak se vám stalo? Co? Co? Odvezeme jí doktorovi. Mama. Mama. Tyhle feťačky, to je opravdu radost. Tohle nemá s morfinem, altasinem ani depidolorem co dělat. To vypadá spíš na nějaký dávidlo. Musíme to poslat do laboratoře. Jak dlouho to bude trvat? To vám těžko odhadnu, mají tam toho moc. Pane doktore, proč jedna z těch feťaček tak silně zvracela? A nebyla jediná? No tak na to je jednoduchá odpověď. Ten morfin měl prošlou záruční lhůtu. My jsme ho používali už jenom jako dávidlo pro zvířata. Aha, takže ten morfin už neúčinkoval jako droga? Ne, lépe řečeno z části. To jsem vám bohužel tenkrát zapomněl říct. No, to jste teda zapomněl. Je to životu nebezpečné? No, to bych ani neřekl. Jenom ve spojení se špatnou funkcí jiných orgánů. A ty jedy, ty neměli prošlou záruční lhůtu? Ty bohužel ne. No. Takže podle vás se vloupání dopustila osoba z řad narkomanů? Spíš osoby. Alespoň dvě. Ale ty nemáte. No zatím ne. Leda, že by byli mezi těmi, co jsme zachytili do prvního síta, ale o tom pochybujeme. Ti všichni neměli ani dost zboží, ani dost peněz. Ale nějaké spojení s pachatelem přece museli mít. To určitě. No! A to je takový problém to z nich dostat? Jsou to lidi závislí na drogách a když je nemají, tak je jim všechno úplně jedno. A strašně obtížně se s nima navazuje kontakt. Něco najít musíme. Přece jim nenecháme v rukách ty nejprudší jedy. Náčelník to vidí dost jednoduše. Možná, že to jednoduché je, jenom že my na to nemůžeme přijít. Co tím chceš říct? Dva nebo tři vyloupili veterinární stanici. Dalších 20 nebo 30 od nich to zboží koupilo. My z těch 20 nebo 30 máme většinu v ruce. A přesto ty dva nemůžeme najít. To tím chci říct. Co jí chcete? Nadporučík pekaři, já vyšetřím celou tu záležitost. Těší mě, inženýr Zahradník. Můžete mi říct, pane nadporučíku, jak se vám taková věc vůbec může stát? Jaká? Vám se před očima špatíruje banda narkomanů, prodávají mládeže ty svoje drňáky a vy nejste schopni si ji ohlídat. To máte těžký, paní Zahradníková. Vy jste hlídala jedno dítě a neuhlídala. A nás, co máme na starost celou Prahu, byste chtěla hubovat. To před váma smekám. Prosím. Dobrý den. Dobrý den. Můžu dál? Prosím. A poručík pekař. Já vás přece znám, jste mě zatýkal. Vy nejste začíná slečna Zahradníková. Co jsem? Vy jste u předběžného výslechu nic víc. Co je účelem toho výslechu? Účelem toho výslechu je zjistit původ vašeho onemocnění. To má naše bezpečnost o každého, kdo zvrací takovou péči? Jestliže se taková věc projevuje u celé skupiny osob a jestliže souvisí s trestným činem, tak ano. S jakým trestným činem? Vy to nevíte, slečno Zahradníková? Já to nevím, pane nadporučíku. Před třemi dny byla neznámými pachateli vyloupena laboratoř veterinární stanice. Jak se to týká mě? Přímo. Ve vašem pokoji jsme našli ampule morfinu. Ty mě tam přece mohl dát kdokoliv, ne? Třeba
Třeba my. To jste řekl vy, já ne. Jak si přejete, celá věc má jeden háček. A to jaký? My už víme, proč se vám to stalo. No ne. Ti, co vykradli laboratoř té veterinární stanice, tam sebrali morfín s prošlou záruční lhůtou. To je nějaká finta, ne? To není finta, to je fakt. I jaké datum jste měla na té své ampulce? To myslíte tu, co jste tam vynašli? Ano, tu. Tak to já nevím, to musíte vědět vy. My to víme. Žádné. Ti, co vám to prodali, tak všechny nálepky strhali. Vy víte, že jste kupovala to zboží bez nálepky? Já jsem nic nekupovala. Vy jste nic nekupovala. Ve vaší biologické expertíze se ten morfín našel. To jsme ho do vašeho organismu taky dopravili, že? A teď vám ukážu ampulku se štítkem i s datem. Prosím, přečtěte si to. 7.5.1978. Můžete mi říct, proč zloději ty štítky strhali? A můžete vy mě říct, proč to teda v té laboratoři pořád ještě měli a už to dávno nezničili? Používali to jako dávidla u zvířat, která něco špatného spolkla. Vy mě nevěříte? Ne. A kdybych vás nechal, abyste si tu ampulku znova píchla? Děkuji, nechci. A proč ne? No nechci. Proč ne? Dejte mě pokoj, Ergo. Máte strach, že? Z čeho? Z vás? Ze mě ne, ale z toho, že mám pravdu. V čem pravdu? V tom, že vás ten kluk podvedl a že vám místo drogy prodal dávidlo. Nikdo mě nepodved. Ne? Ne. V tom případě na to mám jediné vysvětlení. Jaký? Že ten člověk tomu absolutně nerozumí a že to je šarlatán. To je největší kofr na chemii, to je elitní toxík. To říká on. To říkají všichni. A jak to může dokázat, když nemá vlastní vybavenou laboratoř? A kdo vám řekl, že ji nemá? Když je to takový znalec a má takový vybavení, tak už nebude problém ho najít. Děkuji vám za spolupráci, slečna Zahradníková. Ale já jsem vám přece nic neřekla. To byste se divila. Nasledanou. Podle naší kartotéky se celý popis Daniely Zahradníkové hodí na dva nebo na tři muže. Petra Bedrnu, Tomáše Postlera a Jaroslava Hanuše. Pro všechny tři si půjdeme ale hezky opatrně. Hledáme tam nejenom osoby, ale i stopy, které mají něco společného s veterinární stanicí. Každý z nich byl už jednou nebo víckrát trestán, takže můžeme mluvit o zkušených borcích. I když, jak víme, u narkomanů je všechno obrácení na ruby. Při prohlídce těch jejich laboratoří věnujte zvláštní pozornost těm dvěma jedům. Ty jejich flaštičky vypadají takhle. Pořádně si je prohlídněte, abyste je poznali, kdyby tam měli náhodou strhaný tyhle ty nálepky. Libor půjde pro Hanuše. Kamil pro Bedrnu. A Rudolf s Jiříčkem pro Postlera. Takže je to jasná zpráva. Veterinu udělal Postler. Co kdybych to obešel přes zahrady? Nechceš? Nedělej z toho detektivku, budeme normálně dveřma. Thank you.
Vítám, pánové. Na mém detašovaném pracovišti v takzvané Postlerově akademii věd. A já jsem si říkal, že dlouho nejdete. Tomáš Postler. A koho jste si mysleli, že tady najdete? Antoana Loranta. Lavoisiera nebo... Dmitri Ivaniče Mendeleva. Pane Postlere, my vás musíme předvést k předběžnému výslechu. Co vás... Teda lituju. Já tady zůstanu. Ty zavolí sanitku a kluky, aby to tady prohlídli a zajistili. Jo. Že nám, přátelé, žijte tu v pospolitosti a nepodléhněte mamonu. Ach, čiči. Nehní se hodně na krok. Toto pohlídá líto, abych vám raději tady pomohl s tou oblídkou. Nejdůležitější je on, věď? Musíme prohlídnout všechno. Laboratoř, šaty, boty. Co nenajdem tady, to už bude těžko hledat. Celo normálně. Doktor říkal, že je relativně v pořádku, jenom že bude mít špatnou náladu, protože se nemohl připumpovat. To jako, že se nedostal k těm drogám? Tak. A tak snad to zvládnete i tak. Máte jeho boty, které mají na podrážkách hlínu ze zahrady té veterinární stanice. Máte dokonce na jeho šatech i třísky z toho žebříku, po kterým tam lezli. Máte ampulky těch léčiv, injekční stříkačky, tak to chcete víc? Pořád ještě nemáme ty jedy. Takže máte jeho komplic. Vypadá to tak. Už jsme ho přivedli. Já vím. Tak to provedem. Já začnu a vy se připojíte. To na něm budeme dělat tři? Jenom lehce kolem dokola na toho jeho společníka. Na toho, co má mít to Ciankál. Ale o tom zatím ani slovo. Dobrý večer, pane Postlere. Pane Postlere, kde jste zaměstnán? Já nevím. Jak to, že to nevíte? Nevím.
Vy jste byl přece naposled zaměstnán jako pomocný skladník v podniku drobného spotřebního zboží a tam s vámi před 3 měsíci rozvázali pracovní poměr pro vaši špatnou pracovní morálku. To vám jistě oznámili. Přece vám museli poštou poslat alespoň nějaký lejstro. Já takový úloviny nečtu. Mám tomu rozumět tak, že právě teď nikde nepracujete? Já pracuju doma. Jak? Vědecky. Pro koho? Pro sebe. Čím se živíte? Prosím, neptejte se mě na takovýhle nesmysly. Na to se musíme ptát. Protože je docela dobře možný, že vám vyšetřovatel sekne i příživnictví. To je jeho věc, já mám svých starostí dost. Ale nás to zajímá, protože vás vyslýcháme v souvislosti s vloupáním do laboratoře veterinární stanice. Můžete nám říct, co jste dělal v noci z 30. na 31. března? Já se o čas nestarám, čas není mým pánem. Takže na tu noc nemáte žádné alibi? Už nemám alibi na nic. U té doby, co mě nevzali na vysokou, na nic. Přitom tam brali takový chcápky, který nevěděli vůbec, co to je H2O. Asi jim vadilo, že už jste se tehdy zapletl s drogami. No, tak já bych se radši vrátil k té noci z 30. na 31. března. To nás zajímá. Mě vůbec ne. Ale my máme zjištěno, že jste se právě té noci do... Prosím vás, ať mě ten cucák neotravuje. Pane Postlere, z té laboratoře byly odcizeny nejen omamné látky, ale i prudké jedy. A vy jako chemik jistě víte, jaké školy mohli napáchat. Jste ochoten o tom vypovídat? A vy byste byli ochotný mi šoupnout trošku perničku? No, ty jsi se snad zbláznil. V tom případě jsem s vámi skončil. Pane Postlere, buďte rozumný. Vy přece víte, že vám žádnou drogu nemůžeme podat, nehledě na to, že jste od počátku vazby v léčení. To prostě nepřichází v úvahu. Posloucháte mě, Postlere? Postlere, slyšíte mě? Co je vám? Vám je zlé? Potřebujete lékaře? Já už nepotřebuji nic a nikoho. Ale nazdar, notes, tak už ti sešili ručičky, aby se z nich nesypali pilinky, co? Můžu. Jo. Hele, ta druda je taková pohvá, že hned skáče z okna. To, aby člověk v jednom kuse chytal do lasa. Vy už jste tady. Jak to už? Já myslela, že se budete léčit. Léčit není co, je to jenom škrábnutí. Škrábnutí, ale krve z vás teklo jako z... No, jako? No? U nás na vesnici se říkalo jako... Zvola. Zvola, ano. Vidím, že náčelník je přítomen.
To kde bych byl, já jsem tady uvázaný jak pes u boudy. Co je od včerejška novýho? No tak, vlastně dost málo. Jo, ten posled už je jakž tak v pořádku, děkuji. Samozřejmě pořád potřebuje drogovat, takže jsme se rozhodli, že u každého dalšího výslechu bude přítomen lékař. Ale co dál, to je otázka. To tedy je. Bezpečnost? Chci mluvit s tím, kdo zatýkal Tomáše Postlera. Kdo volá? Do toho ti nic není. No tak pozor, budeme mluvit slušně. Říkám ti, že chci mluvit s tím chlápkem, co zatýkal Tomáše Postlera. Buď mi ho dáš, nebo uvidíš ten čurbes. Jak se jmenuje? Na tom dělá víc lidí. Tak mě tam přepni. Moment. Tak mi ho dej, já ho naučím vybraným uchování. Ale bacha na něj, něco se mi tam nelíbí. Čepina. Slyším. Ty seš ten chcípáček, co strčil do Krymu Tomáše? Co je? Mám na drátě toho druhýho. Kterýho druhýho? Od Postlera? Jo, říkal, že buď pustíme Postlera, nebo on to Cianka ale šoupne do vodovodního řádu. Cože, ultimátum? Co jsi mu na to řekl? Že o tom nerozhoduje, ale že vás jdu najít. To je dobře, aspoň máme chvíli čas. To nemáme, říkal, že počká 2 minuty. No tak mi to sem přepni, ať to kluci natáčejí. To už jsem zařídil, ale musíš si to vzít u mě, fufr. U telefonu nadporučí Kubát. Ještě jednou mě necháš takhle čekat a celý to zabalím. O co vám jde? O co mi jde? Jde mi o to, že když do zítřka do 12 hodin v poledne nepustíte Tomáše Postlera z kriminálu, tak vypouštím do vody to Ciankáli. Rozuměl jsi mi? No, rozuměl, ale Postler teď není zdrav. On leží v nemocnici. Nic mu není. Potřebuje píchnout života, budič. Takže do 12, ani o minutu díl. No dobře, ale jaký nám dáte záruky, že ty jedy od vás skutečně dostaneme? Záruky? Když bude v poledne doma, tak vám zavoláme, kde si je můžete vyzvednout. Co když my vám ho vydáme a vy nezavoláte? Tak dost, konec debat. Takhle to bude, ať chcete nebo nechcete. Zítra v poledne má být Postler doma, jinak ty jedy vypustí. No jo, ale kdo nám zaručí, že... Všechno si to poslechneme ještě jednou ze záznamu. Snad nám k tomu něco řeknou spojaři. Já teď musím informovat náčelníka a město. Nebudu vám říkat, jak je situace vážná. Spojaři nám zjistili, odkud pachatel volal. Bylo to, jak jsme předpokládali, z telefonní budky. Tentokrát na Puškinově náměstí, ovšem zítra to bude určitě jiná. Tady soudruzi z vodárny nám vytipovali místa, kudy je nejspíš možno se dostat k uzlům vodovodního řadu. Dále jsme zajistili pozorování Postlerovy vily a Postlera izolovali tak, že nemá absolutně žádné spojení se světem. Na celou akci je vyčleněna zvláštní skupina pod mým velením. Naším největším nepřítelem je čas. Zbývá nám necelých 19 hodin. Základní rozvahu vám řekne nadporučík Kubát. První otázka, kterou jsme položili vodárně, zní, jestli může pachatel svou hrozbu vůbec splnit. Odpověď zní může, i když ne v tak velkém rozsahu, jak se domnívá. Přesto škoda i nebezpečí obrovské. A druhá otázka zní, jestli mu v tom můžeme zabránit ostrahou důležitých uzlů vodovodního řadu. Odpověď zní můžeme, i když ne na 100%. My totiž nevíme, čím pachatel je. Jestli z titulu svého zaměstnání nemá k vodě přístup. A třetí otázka zní, jestli tím, že Postlera pustíme, je problém vyřešen. Odpověď není. Protože zítra ve 12 hodin nám může pachatel zavolat a může nám říct, že si jedy ponechává i nadále, aby nás tím držel v šachu. A jsme tam, kde jsme byli. Nebo se žádným voláním nebude ani namáhat. No, samozřejmě. Takže vaše jediná možnost je do zítřka do 12 hodin pachatel zajistit. Má někdo jiný názor? Čekám na vaše návrhy, jak postupovat. Co nám říká kartotéka?
Pochybuju, že by takovýhle chlápek měl čistý konto. No tak typujeme si v kartotéce, probíráme všechny Postlerovy společníky, dáme vám to k dispozici. Ovšem největší potíž je v tom, že nemůžeme dělat velkou a důkladnou pročesávačku. Ale musíme jít takřka najisto. Jenže kdo nám dá tu jistotu? Tomáš Postler. Jenomže s ním nemáte právě nejlepší zkušenosti. To je sice pravda, ale konec konců je to jediný člověk, který nám může svýho společníka označit. To je fakt? No ale co s ním? Rozumně promluvit. Co pak s ním se dá rozumně promluvit? Zkusit to musíme. No to už jste jednou udělali. Asi špatně. A ty víš, jak by to bylo dobře? Ne. No tak? Zkusit to musíme. No tak dobře, ale v žádném případě se nesmí dozvědět, že jsme dostali ultimátum. Dobrý den, potřebujete mě od toho? Radši bych s ním mluvil sám. Jak to s ním vypadá? Trochu zvadlej, ale je naklidnej. Když, tak si zazvoňte. Kamile, nebudeš se zlobit, když bych s ním chtěl být úplně sám. Já bych ti to zkazil, jo? Neskazil, ale... Já nevím, co bych ti na to řekl. Tak jdi. Já na tebe počkám. Prosím tě, sundej mi to. Smrdneš? Já bych nerad, aby si myslel, že mu něco vyčítám. No, on se ti taky bude líp držet na tý sekvěť. Chcete se posadit? Ne. Přišel jsem za vámi, abych pokračoval ve včerejším výslechu, který jsme museli přerušit. Skončili jsme tam, kde jste nám říkal, že se zabýváte chemií. Poslali jsme do vaší laboratoře odborníky a ti nám řekli, že je na velmi slušné úrovni. Dále jsme si zjišťovali, jakou máte mezi svými vrstevníky pověst jako chemik a všichni se shodli na tom, že tu nejlepší. Ty tomu tak rozumně. Já tomu taky nerozumím, ale jedna věc mi jde do hlavy. Jak to, že když jste rozprodali ten úlovek z veterinární stanice, tak spousta vašich zákazníků dostala těžké dávení. To je nesmysl. Řeknu vám to přesně. Mám to napsané od doktoru. Nestalo se to po dipidoloru ani po alteazinu, ale po morfinu. Po morfinu? Musím říct, že několik postižených mladíků a jedna dívka o vás mluvili velice zle. Chcete slyšet jejich jména? Ne. Já nechápu, proč mluvili zrovna o mně. Patrně jste zklamal jako odborník na tyhle záležitosti. Ten morfin prý nebyl vůbec účinný jako droga, ale za to strašně jako dávidlo. Já jsem jim žádný tyhle věci neprodával. Asi to odnášíte za toho druhého. On je taky chemik? Žádný druhý neexistuje.
tom případě je plná odpovědnost na vás. Vedoucí laboratoře té veterinární stanice, doktor Vioral, nám řekl, že jste tam sebrali prošlý morfin, který oni používají už jenom jako dávidlo pro zvířata. To prý každý profesionální chemik ví. Já jsem jim žádný morfin neprodával. Mhm. Chcete tím říci, že vy byste nikdy nikomu žádný morfin s prošlou záruční lhůtou neprodal? Samozřejmě, že ne. Takže vy jste ani ty nálepky z těch ampulek nestrhal? Jaký nálepky? Ten morfin, co si od vás kupovali, měl všechny nálepky na ampulích stráné, aby kupec nepřišel na to, že má prošlou záruční lhůtu. Tak to jste tedy neudělal vy. A za koho mě máte? Tak to musel udělat ten druhej. Žádnej druhej neexistuje. Máte u nás telefon? Tomu nerozumím. Je vyloupěna laboratoř veterinární stanice, mezi jiným ukradem prošlý morfin, ten je rozprodán. Vy jste jediný, kdo to celé mohl provést, přesto jste to neudělal. Vy ze mě chcete dostat jméno toho druhýho, ale to se vám v žádném případě nepodaří. Kamile, ten chlap se nám ozval znovu. Dostal echo, že mu šlapeme na přesky. Jestli prý nepřestaneme sbírat a vyslychat další feťáky, tak nebude čekat a celou tu akci spustí ještě do půlnoci. Ale pozor, všechno nás dovedlo k tomu, že jde o Aleše Kliku. Dvakrát trestanej a kromě jiného pracoval ještě loni ve vodárně. Jenomže my teď potřebujeme vědět na tuty, že je to on. Rudolf ještě u Postlera? Jo. Tak mu vyřiď, že teď nám jde jedině o to potvrdit, že je to ten Klik a nic víc. Všechno v pořádku? Ano. Vy jste pacienta rozpoutal? Já si myslím, pane doktore, že už není potřeba, aby byl. To snad musíme vědět my. Bude vám to ještě dlouho trvat? Už ne. Nezapomeňte pak zazvonit. Ne, děkuji vám. Vy si myslíte, když nám řeknete jeho jméno, že se dopouštíte zrady? Říkejte si tomu, jak chcete. Poslyšte, Tomáši. Vy se budete chtít jistě k té svý ženě vrátit. Ty mě už stejně nikdy nepustíte. No, tím si nejsem tak jist. Znám lidi, který po 10letým kriminálu se dostali k povolání, který dělá. Prosím vás, jenom tady na mě nehrajte nějakýho Makarenka. To nechci. Ale znám bezpečný způsob, jak se k té chemii určitě nedostanete. Jaký to je? Když ji zradíte. A toho se dopustím tak, když na sebe vemu vinu za pár poblitých feťáků, jo? To ne, ale... Ale co? Něco horšího. No co? Odpovědnost za spoustu lidských životů. Co tím chcete říct? Nemám dovoleno vám to prozradit. Ale já to poruším. Váš společník nás zavolal, že když vás do zítřka nepustíme, tak pustí on do vodovodního řadu jedy, ke kterým jste přišli v té veterinární stanici. Co neudělá? To říkáte vy. My si to říkat nesmíme. My tomu musíme zabránit. Co vy na to jako chemik? Že se zbláznil. To je všechno? Vy nám s tím nepomůžete? Já jsem slíbil, že jeho jméno nikdy nikomu neřeknu.
Nemusíte nic říkat. Stačí, když mi kejvnutím hlavy potvrdíte, že to je on. Jmenuje se Aleš Klika. Tak a teď už to musí letět jako na drátkách. Kde se v tuhle chvíli Klika nachází? No to právě není tak jasné. My víme, že doma není. A na 90% víme, že není ani v okolí Postlerova domu. Ovšem předpokládáme, že se nějak dozví, že jsme Postlera včas pustili. Co to znamená, že máme Postlera pustit? No jedině tak ho dostaneme na dostřel. Já bych do toho už toho Postlera nemontoval. Ten nám už toho víc neunese. Já z toho taky žádnou velkou radost nemám, ale jak jinak. A co když si tam pošleme svého Postlera? Vypadá perfektně. Odkud ho asi pozoruje Klika? Blízko nemůže být, aby to prokoukal. Vidíme starou Belu. S tím se nedá nic dělat. Nechat opravit světla v této ulici by bylo moc nápadný. Košťácký trabant. Že si ty pošty nekoupí pořádný auta, to nechápu. A kruci. Zastavuje před Postlerem. Co teď? Hodit do schránky, já jsem trochu nemocný. To vy ani nechcete vědět, co v tom telegramu je napsáno? Já si pro něj hned dojdu. Děkuju. Hergot, je to opravdový telegram nebo jenom kamufláž? Sledujte poštovní vůz Trabant ACD 4536, poštovní vůz Trabant ACD 4536.
Pozor, ta holka s telegramem je v buce číslo 7 a někam volá. Rudolfe, kluci, ta holka z Trabantu volala do hospody na zámečnici, zřejmě Klikovi. Jedeme tam všichni. Jdeme, kde je ta zámečnice? To je ta malá putika za vodárnu. Ten telefon právě skončil. Listonoška nepoznala, že to není Postler. Zdá se, že ho nikdy předtím neviděla a že ho šla jenom okouknout a předat zkaz. Sraz před hospodou co nejdřív. Tam pořád. Teď právě telefonuje se svou ženou, že v noci nepřijde domů. V první řadě mu odřízneme zadní východ. Až to bude mít zajištěný, tak si tam zajdeme. Jestli on sám nepůjde ven. Tak jdem. Máte zdravotní průkaz? Ten chlap pořád ještě telefonuje. Už skončil, chce platit. Tak na něj chvilku nebudete mít čas, rozumíte? Ale aby vám zase nezdrhnul bez placení. Pivo a dva telefon. Hned. Kolik to děláš? Mám jenom dvě ruce. Neser mě, to mi to nemůžeš říct. Nejsem chobotnice. Co blbneš? Aleš, klika. To seš hodnej, že to máš u sebe. Co mi se toho nahledali? Taky spokojený, nejseš? Tohle není pro mě takovýhle případy. Proč? To je samý běhání, samá pranice. Žádný přemýšlení. Thank you.